Zhruba před rokem jsme v našem vysílání informovali, že střední průmyslová škola Tachov získala 23-milionovou dotaci z regionálního operačního programu Jihozápad. Samotná realizace projektu začala letos v létě. V jeho rámci dojde k rozšíření a modernizaci prostor pro teoretické i praktické vyučování. Máme dvě stavby celkem, jak tady ve škole ve Světcích, jednu děláme ve stavbu půdní a pak ještě upravujeme haly v Oldřichově, kde máme odborný výcvik. Zmíněné půdní prostory školy, respektive jejich část, se v průběhu několika měsíců změnily skutečně razantně. Posuďte sami, tak to vypadala půda před úpravami a tak to vypadá v současné době. K dispozici jsou tady dvě nové prostorné učebny, ale nejen to. A vznikl tam kabinet pro vyučující a samozřejmě i povinné zázemí pro žáky, toalety, chodby a tak tyhle ty další věci. V následujícím období přijde na řadu vybavení učeben. Do jedné z nich budou pořízeny speciální technologie na výuku pneumatiky, hydrauliky a řídících systémů. A pak budeme mít odbornou učebnu a laboratoř pro výuku mechaniky, kde budou všechny možné modely a vlastně možnosti si vyzkoušet, jak pracují různé stroje, přístroje. Poměrně zásadní jsou také úpravy v Oldřichově. V rámci projektu došlo k přestropení jedné z hal, čímž se i zde vytvořily nové prostory. V budoucnu tady bude probíhat výuka programování CNC strojů. A vlastně pod tou vestavbou budou umístěny velké stroje, velká NCčka, která vlastně tam, na kterých se potom už bude pracovat vlastně v reálném prostředí. A taky tam vlastně bude i dílna pro svařování. Úpravy a modernizaci v takovém rozsahu realizuje průmyslová škola vůbec poprvé. Až doposud se jednalo spíš o dílčí akce, hlavní důvod investice je jasný. Abychom byli vybaveni tak, abychom mohli učit kvalitně, aby naši žáci potom odcházeli do praxe vlastně dobře připraveni. A máme vlastně v plánu i vlastně nabízet to nové vybavení pro místní firmy, aby se třeba doškolovali zaměstnanci. Jak už bylo řečeno, dotace z operačního programu činí 23 milionů korun. Celkové náklady projektu jsou vyčísleny na 31 milionů. Rozdíl hradí ze svého rozpočtu zřizovatel školy, tedy Plzeňský kraj. Kompletně hotovo by mělo být do června příštího roku. My máme v podstatě za sebou polovinu. V téhle chvíli máme udělanou z velké části stavbu a vlastně v tom dalším období budeme instalovat technologie. Na letošní rok ale škola plánovala také úpravy svého internátu. Konkrétně se jednalo o zateplení a výměnu oken a kotlů. I na tuto akci se podařilo získat dotaci. Záměr podle ředitelky stále platí, samotná realizace se ale odsouvá na příští rok.